Tak já jsem si na prvním ročníku akce Čáslavské dvorky vybrala takovou autorskou divadelní inscenaci v podání Tomáše a Martina. Jmenuje se to Král, válečník, milovník, kouzelník. Je to v podstatě obrovská improvizace a obrovské vypravěčské umění. My se ocitáme v okamžiku, kdy náš hrdina Milan sedí s Romanem v hospodě. Tam si povídá a on říká, že se ztratil. To znamená, že je v bludišti, ale pod tím bludištěm, když se dost praštíte do hlavy, tak je ještě jiný svět. A v tomhle světě jsou čtyři týpci, archetýpci, kterých se jmenují král, válečník, milovník a kouzelník. A na ně se podíváme zblízka. Kluci, jak dlouho jste to nacvičovali, nebo je to opravdu improvizace? Celý jsme to vymýšleli a dávali dokupy takový pěkný dva roky. Když jsme se k tomu scházeli a psali to a vymýšleli tak, aby jsme byli pro diváka nějakým způsobem srozumitelný a zároveň mohli se ponořit do takových témat, jako jsou mužské archetypy a ukázat je na nějakým konkrétním příběhu, v našem případě Milana. Znáte odpověď na to, kam se poděli moudří a silní muži? My to víme samozřejmě, ale nemůžeme vám to říct, bo už by nikdo nepřišel. Ne, to si z toho dělám legraci, taková odpověď neexistuje, ale je dobrý si klást tuhle tu otázku. Jedna z organizátorek je Klára Fiedlerová. Koho to napadlo uspořádat takovou velkolepou akci? Napadlo to nás všechny ve spolku Formanova Čáslav. Jak dlouho jste to připravovali? Několik měsíců. První myšlenky na dvorky vznikly asi v prosinci, pak jsme začali pomalu schánět potenciální účinkující, takže od té doby jsme na tom pracovali a poslední 4 měsíce už byly poměrně intenzivní práce. Dvorky poměrně dlouhou dobu už probíhají v Kladně. Byla inspirace tam? V Kladně konkrétně ne. My víme, že probíhají taky v Litomyšli, v Chebu, na Malé Straně, ale já osobně jsem se s nimi setkala v úplně jiném venkovském formátu v Netvořicích, kde probíhají trochu jako v prvorepublikovém duchu. Tady jsme je pojali teda po našem, takže inspirace tím, že se bude něco vlastně odehrávat na dvorech, na zahradách, bude to volně přístupné pro lidi, pochází vlastně z Netvořic. Jak se vám líbí Čáslavské dvorky, první ročník, jedna z návštěvnic? No, myslím si, že je to pěkně, že je to povedený, že ten program je zajímavý, vůbec jsem to neočekávala, že to takhle bude vypadat a probíhat. Je dobře zvolení umělci, si myslím, protože mě by osobně jako nikdy nenapadlo třeba takový vybrat a přijít na to, ale když tady jsem, tak prostě oceňuju. Co vás zaujalo z nedělního programu? Koukala jsem, protože jsem i máma, tak jsem koukala, jestli se dá na něco s dětmi a jsou tam i nějaké divadelní představení pro děti. V evangelském kostelu mě zaujaly gospely, kterých se můžou zúčastnit i příchozí. A určitě to bude úžasný zážitek, protože i ty prostory toho kostelu jsou výjimečný a udělá to dojem, určitě vzbudí emoce. Z Čáslavy, Soňa Jindrová, Český rozhlas.